Quincy dostává ale vysprejováno od Extrema, který se nebojí píkovat. A jsou stále ve 4, no a nad nimi už se schyluje k další obrovský bitvě. Dostává tam obrovské množství útoční utility a taktéž samozřejmě posílá flash na 3 hráče z týmu Mavericks. Škoda tady dostává záda ještě od Ketra. Tady máme Skipio, který tady musí 31. 1 ve 4. Najtovaný na 50 HP, toto už vychádza veľmi zle. Dark Hunter minus Keter sice bude. Krásně ve skladu Dedrix už tam k ním nabíhá, dostává tam obrovské množství útoční utility a taktéž samozřejmě posílá flash na 3 hráče z týmu Mavericks. Tady už je Dedrix proti Šíš, podívej se na ten angle. Dedu mid air, což se dá udělat. Všichni tady přichází zbroje, nedopadá. To je čistka 20 bo. Holky běží, Majky se bude muset bránit, Ethan otevírá Magelnice. Tady už je ale hlavní a tady už je Ethan a Šoky je poslední. A pak máme Michelina, Michelin se blíží. Michelin to může celý ukončit a jitrničky. Půlse. Odpůžený z každej strany, nakonec získá jeden knock. A Velzič. A tady už je double dozad. Dedrix se musí otáčet. Tejko bere taktéž kill a tady už je to zničení. Když open, tady si Opik se určitě najde. A doma lidí ve 20. minutě 64. Jednoducho tu na tom edži, hlavne na dáme, jedli sa do toho celého pridá vynikajúco. Poďme na to z jednej, z druhej, z tretej strany, prečo by sme robili proti to prodat, nicméně Gutalax nemá ani vestu, ani helmu, který nějak píkuje a šíp. To je úplně reálné, byť mamienkou, no a Buddy. Pojot tam hází 2 fleše, 3 fleše, 4 fleše, bude mu to stačit, nebo tam bude Justus. Hotovo 20, aha, on už je úplně konec, nevadí.